Další letní týden nabité tenisové sezóny okruhu WTA je za námi. Nabídl hned tři akce úrovně 250 a hostitelskými městy byly Praha, Lausanne a Budapešť. Zatímco v české metropoli se hrálo na betonových kurtech, na zbylých dvou turnajích byla v hlavní roli Antuka. No a to nejzajímavější z předchozích dní mapuje naše tradiční tenisová hitparáda, která právě začíná. Páté místo pořadí si zajistila Iselin Bonavantyr. Ta v pražské Stromovce ve druhém kole statečně vzdorovala pozdější šampionce Barboře Krejčíkové a papírovou favoritku zlobila až do úplného konce. Platí to i pro tuhle výměnu, ve které Belgičanka dokázala potrestat nedůrazné zakončení své české soupeřky. Hned v prvním kole letos na Live Sport Prague Open narazila Marie Bousková. Souboj se Storm Sanders sice výborně začala a vyhrála úvodní dějství. Postupně, ale i vinou drobných zdravotních problémů, přepustila režii utkání Australance. Její výkon se naopak v průběhu duelu zlepšoval, o čemž svědčí i tahle tenisová vychutnávka, za kterou u nás bere čtvrtou pozici. Bronzový stupínek a s ním spojená vsuvka z turnaje v Lausanne. V semifinále tam na švýcarské Antuce došlo na francouzské derby, ve kterém teprve 20-letá Clara Birel nakonec přetlačila svou o poznání zkušenější krajanku Caroline Garciu. Ta v závěru zápasu v téhle výměně neuspěla s razancí ani s chytrostí, protože Birel zkrátka měla na všechno účinnou odpověď. Pomalu jdeme do finále a už můžu prozradit, že tohle vydání naší tenisové hitparády si jednoznačně podmanila Tereza Martincová. Rodačka z Prahy hrála v areálu Sparty skvěle, možná jí pomohla i početná podpora z tábora těch nejbližších v Hledišti. A o parádní momenty v jejím podání tak nebyla nouze. Jeden z nich přišel v koncovce čtvrtfinálového duelu s Viktorií Kuzmovou, kdy při matchballu zahrála skvostný forehandový prohoz z plného běhu. No a teď už absolutní vrchol a v hlavní roli zase Tereza Martincová. I semifinále s Chrét Minen totiž odehrála ve velké formě a soupeřce nedala ani bod zadarmo. Na první příčku našeho žebříčku ji vynesl tenhle fantastický balon, hraný z totální defenzívy, o kterém musela uznale zatleskat i pokořená Belgičanka.